slechovkách přes jezdí, tak uvidíme, jak to bude vypadat, a myslím si, že to bude hodně zajímavý. Jirka Vatníka, Hoša Vatníka, Bohu Strojičí, Vojta Bejs, všechno zkušet závodníci, kteří už mají něco na to a který tady na té trati chodí. Takže ty budou chtít urvat ty body a urvat ten pohár. Takže jsem hodně zvědavý, hlavně se zvědavý na tu první zatáčku, jak tam to bude vypadat, protože nás to bude vám. Mladý pušky je divoký, vole.